Zdravím vás u dalšího videa, dnes je 1.12. Já jsem Kajosák 9212 a srdečně vás vítám u dalšího dílu našeho adventního kalendáře, již čtvrtého se domnívám. A dnes uděláme na další typ Kajosy a dneska to bude Kajosa bez 731 a to sice předrevoluční typy. Tak, když se uděláme na počátky, tak počátkem byla nutnost zvětšit kapacitu a vytvořit novou výrobní linku v Kajose. Vysoké mýto v letě 1981. Nejdříve byla vyvinuta Kajosa C734, až později v srpnu roku 1982 byla vyvinuta Kajosa B731. Převodovka byla tedy automatická, a to sice dvoustupňová Praga 2M70. Motorem byl šestiválec Lias ML635N. Výkon měl 152 kW. A karosa B731 se vyvážela do Ruska, Mongolska, KLDR, Libanonu, Litvy a Uzbekistánu, samozřejmě do teda všech zemí pod nadvládou komunistického režimu. Celkem bylo vyrobeno 4909 kusů. A zajímavostí určitě je, že i přes nedostatek dodávání do Československé socialistické republiky byly karosy 35 kusů dodány i do Vietnamu. Takže 35 kusů bylo, i přesto, že jich bylo nedostatek, tak do Vietnamu jich bylo v roku 1982 dodáno 35 kusů. Byl jinak umístěn motor do zadního panelu. Jinak od úsměl to je dvoudílné výklopné dveře. A přední dveře byly užší, což je vlastně u všech dalších typů řady 700 a 900. Uspořádání sedadel bylo 1 plus 2, to znamená, že uspořádání sedadel vpravo byla dvojsedačka, vlevo jedna sedačka a vzadu byly dokonce 2 plus 2. Plošina pro kočárky byla u zadních dveří. V roku 1976 byly zkoušky s prototypem B2 a HM11, kdy se teda porovnávali. B2 byla B731 pro původ. Předpona B znamená městské provedení, bus. Číselné označení je takovéhle. 700 řada 700. 30 znamená solo autobus. A jednička znamená automatická převodovka a také to rozmístění dveří. Další čtyřčíslí je podle použití převodovky a jiné rozdíly. To znamená, že prostě třeba B731.00 a tak dále. Jinak první série teda B731.00, u ní byly pouze krátkodobé testy. U dopravního podniku Praha platilo, že byl bezpečnostní požadavek na uzavření kabiny řidiče, aby tam teda nedošlo k nějakým komplikacím. A provoz cestujícími byl zahájen dne 21.11. roku 1982. Další typ byl B731.04. Ty teda byly již vybaveny tou uzavřenou kabinou a vyráběly se v letech 1985 až 1986. Pak byla B731.20. Ty se vyráběly roku 1987 a byl tam teda už přeplňovaný motor. Prvotní nadšení z toho teda bylo skaleno problémy. Prvním problémem byla krátká životnost komponentů. A druhý velký problém byla velká poruchovost převodovky ve vztahu s novým uložením motoru. A došlo také následně k vyššímu opotřebení. Karosa to teda nedokázala vyřešit. Podnik tlačen k vyřazení HM11, tak nakoupil raději C734 a později především B732, protože prostě tu poruchovou automatickou převodovku nechtěli. I když byla karosa B732 734 určena teda jako příměstský typ, tak kvůli té převodovce se prostě vyplatilo více provozovat i ve městech
právě Kaiosu B732 a C734. Od roku 1987 vlastně byl teda jen nákup B732. Což teda je velkým paradoxem, že vlastně se ukončily dodávky Kaios B731 jenom kvůli prostě té převodovce. Přitom, když bychom používali, že jo, převodovku ze západu, tak by k tomuto problému nedošlo, jenomže prostě samozřejmě bolševismus to prostě bylo nepřijatelné, samozřejmě to asi není potřeba teda komentovat. Problémy teda s převodovkou byly vyřešeny až dlouho po revoluci a k tomu se ještě teda pak dostaneme v dalším díle. A jinak u teda Kaiosy B731-00 a 04 byl motor Lias ML635 s výkonem 148,5 kW, maximální rychlost byla 70 km v hodině, kapacita 90 cestujících, vyráběly se v letech 1982 až 1986 a byla v Praze, byla teda evidenční čísla 3201 až 3999 a převodovka byla Praga 2M7004, to byla právě ta problémová. No a pak byla Karosa B731-20 a tam rozdílem byl motor Lias ML636N, což byl teda už přeplňovaný s turbodmychadlem a tyto karosy se dodávaly v letech 1987 až 1988 a v Praze tedy měly evidenční čísla 5001 až 5004, 5005, 5227 až 5233, 5246, 5278 až 5281, 5297 až 5299 a 5325 až 5330. Tak a to by bylo pro dnešek ode mě všecko. Doufám, že se vám další díl adventního kalendáře líbil a příště se podíváme na velmi příbuzný typ Kaiosy B731. Myslím, že ho všichni moc dobře znáte a určitě se bude na co těšit, takže se budu těšit zase zítra a přeji krásný první prosincový den. Ahoj!